Mám dát taková slina. Ty dělám to křičo, vole. Vidíš tu prdel, vole. Vidíš tu? Tak vole. Hej, to bude na YouTube, to bude hodně. Hrvám, vole. Práci. Hej, ale až tady teď někdo otevře, tak to budu slyšát, no. To je prdel. Jak zvrchu. Mě podstříká ten motor, mě podstříká ten motor. Ha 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 ha!